musím vám něco sdělit. Je to celkem smutná zpráva. Wanna break from the... Dobré, Elko dostalo. Mám prčic. Co dělá cápek? Vyzapně, vyzabijeme. Kudák cápek. Dobré, nemají postel. Ty fogu. Zabil jsem. Nevadí. Easy, teď můžete vidět, že jsme nejlepší Bedwars hráč. Absolutně dominujeme. Jo, GG. Vygráňa. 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 Nečekal, čo? Nečekal, čo? Nečekal. Lol, ty jsi nečekal. Ty vogo, on spadl sám ještě. No, ty vogo, kámo. To mi, to mi, ty vogo. Máte někdo krumpáč? Kámo, co to je? Já nemám krumpáč, to nemá cenu. Kámo, ty tenhle cápek má hacky! Co to je? Co to bylo? On tam prostě... Ten, já si jdu... Já mám tolik dobrých věcí. Kam oni neví, co dělají? Ježiši, co to je? Ne, oni mě uzabijí. Kámo, co to je? On se... Ne, co to je? Ne, co to je? Jsem spadl na nějakou trefku. Ty vogo! Nevadí. Umrleš. Já jsem nad nimi a oni mě neví. Což tak? Pojď, pojď, najdi na ně, najdi na ně. Když máš ten lup, se aspoň toho zpět. Jak to řekl taky? Co? Musím být v klidu, bro. Jejda, chudá. Jejda. Dvě perly úplně. No co uděláš, bro? Ty vogo, já mě se nechce čekat, ale očivím, tak budu muset. Já to zvládnu, tak jdeme. 3, 2, 1, bum. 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 Jejda. Jo. Mimo tam jde, ale... No, pozri, typek hackuje. Pozri. Já to vidím. Bík, kam ten... Co to je? Ty vole, co to je za lidi? Ani neumí pořádně. Co to je? Kámo, vidí. Kámo, to byly hacky, kámo, ten se mě hitoval bez toho, že by mě hitoval. Ty vole, co to je? Kámo, prostě instaluje 13 hápek, co to je? Kámo, oni mají problém s jedním hráčem. Cápka se zabije na své vlastní hacky. Jejda.
tam hľadajú. Sadia ropuška! Ha, i ty, kámo, výborně, výborně, černý. Kámo, co to je, to má taky kipy pogo. Nevadí, nevadí, či? Takže dobré, pokud se mi to líbilo, tak dej like a čo, či, dobrá.